Jan Korec, Miroslav Šerban a Zdeněk Chládek. Předávat bude prezident České boxerské asociace Svatopluk Žáček. České republiky váze do 64 kg, jedna pro Honzu Korce, druhá pro Viktora Agatariana. SKP se nemusí nad jménem Viktor Agatarian. Stříbrnou medaili získává Miroslav Šerban, DT Tokio. 15. titul mistra České republiky pro Zdeňka Chládka, Olympionika z Londýna. Nebylo to tak jednoznačné. Předává prezident České boxerské asociace Svatopluk Žáček. Boxer třetí mistrovství Evropy. Poté i reprezentační trenér v současné době dělá pana prezidenta. Bronzové medaile Viktor Agatarian a Jan Korec, stříbro Miroslav Šerban a mistr České republiky ve váze do 64 kg pro rok 2013 Zdeněk Chládek. Do červenou váze 65 kg přichází Michal Dálek.